Po roce se opět předávaly plakety Jánského. Na základní škole TGM si připomněli advent. Pivovarské sklepy v Radouni ožily hudbou. Uvidíte slavnostní rozsvícení stromu ve Štětí. Dům dětí a mládeže připravil mikulášskou nadílku. Příjemný den, milí diváci. Na adventním věnci se rozhořela druhá svíce a v našem okolí se stále více probouzejí Vánoce. V tomto čase má kolektiv KTV nejvíce práce a vy máte nyní možnost posoudit jeho výsledky. Vítejte u 50. zpráv letošního roku. Krev hraje v současné medicíně nezastupitelnou a stále rostoucí roli. Lidstvu se jí dosud nepodařilo uměle vyrobit. Velké množství je jí třeba například při řadě operací, po těžkých úrazech nebo pro hemofiliky a v mnoha dalších situacích. S rozvojem nových léčebných metod roste stále i potřeba krve získávané od dárců. Rok se s rokem sešel a 28. listopadu se v kulturním středisku prováděl poslední letošní odběr krve. Dárcovství je dobrovolné a jedná se o činnost, během které dárce poskytuje svou krev pro medicínské účely. V průměru dostane každý občan za svůj život 4x krevní transfuzi a 12x preparát vyrobený z krve. Tak dneska jste byli poprvé darovat krev, co vás vůbec k tomu vedlo? No tak doslechl jsem se tady o té možnosti dárcovství toho krve, tak mi připadalo, jako, že to je dobrá věc udělat něco pro ty ostatní, a když ta krev je vždycky potřeba vlastně. A dal jsem si to jako svoje předsevzetí v 18 letech, že budu chtít chodit darovat krev a nějak se tady to zúčastňovat. Tak já s tím naprosto souhlasím. Já jsem si teda taky myslím, že člověk potom má dobrý pocit, když prostě může darovat něco, co jiní potom můžou potřebovat. Dneska jste byla oceněna plaketou za 20 odběrů. Co to pro vás znamená? No, v podstatě nic. Člověk to dává proto, aby pomohl, a ne aby jako dostával nějaké ocenění, že jo? Slavnostní sezení v Oáze se koná vždy při příležitosti předávání plaket Jánského. Zlatou plaketou za 40 odběrů byly v letošním roce oceněni Jaroslav Kupka ze Štětí, Jaromíra Helbiková z Kochovic, Milan Pišvejt ze Štětí a pánové Karel Matějovský ze Chcebuze a Pavel Leiblinger z Hoštky, kteří se nedostavili. Ve Štětí organizujeme každý rok celkem 3 odběry. Na jednom odběru se tak zúčastní kolem 50 až 60 dárců. Tady ve Štětí máme dárců dostatek a hlavně je takovým naším milým překvapením, že každý odběr přijde minimálně 5-6 nových, hlavně mladých dárců. Jelikož dárci v Ústí nad Labem mírně ubývají, tak jsou rádi, že tady v těchto městech noví mladí dárci přibývají. Zlatý kříž Českého červeného kříže 3. třídy, který se uděluje za 80 odběrů, byl předán panu Jiřímu Hoznédlovi ze Štětí. Dnes jste byl oceněn za 80 odběrů Zlatým křížem. Co tomu říkáte? No je to hezký, že aspoň něco dávají a ocenějí, že člověk dává, chodí, dává krev. A co to pro vás vůbec znamená? Co vás vedlo vůbec k tomu přijít darovat krev? Začali chodit kamarádi, tak jsem začal chodit s nima. A pamatujete si, kdy poprvé jste byl dát krev? To už se nepamatuju, to už je dlouho. Štětí patří, máme odběrová místa v Lovosicích, v Roudnici a ve Štětí a Štětí patří k takovým místům, kde chodí víc dárců krve a hlavně je tu víc nových dárců krve také. Poměrně dárci ze Roudnice se vozí do Ústí a těch dárců je méně. A i mladších dárců tam nám ubývá. Takže tady ve Štětí každým rokem přibývá nových dárců. Určitě minimálně těch 20 nových dárců tady přibyde a jsou to vlastně jenom 3 odběry v roce, a které jsou naplněny. Tak dáme konečně brko, ne? No jasně. To je Matroš. Dobrý, co? Pace. Magrády. Marihuana výrazně sníží vaše řidičské schopnosti. Dejchej. Dejchej! Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš.
Vánoce patří mezi nejkrásnější svátky v roce. Děti se těší na stromeček a především na plno dárků pod ním. V některých rodinách se však zcela zapomíná na hlavní smysl adventu. Je to čas radostného očekávání a těšení, který je spojen s řadou zvyků a symbolů. Proto paní učitelky ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka připravili pro děti zajímavý projekt. Pátek 28. listopadu se žáci z 1., 2. a 4. třídy základní školy Tomáše Garrigua Masaryka zúčastnili projektu nazvaného Advent čas předvánoční. Nejprve se děti seznámili s jeho průběhem, symboly, zvyky a pranostikami. K tomu využili paní učitelky moderní učební pomůcky, interaktivní tabuly. Je svátek svaté Barbory 4. prosince. Barbora se dala tajně pokřtít a tak odsoudili k trestu smrti. Cestou na popravu si utrhla větvičku a ta v té zimě vykvetla. Svatá Barbora je patronkou horníků a čtvrťáci se možná už učili, že právě jeden z nejkrásnějších chrámů v naší republice, chrám svaté Barbory v Kutné Hoře, je pojmenován právě podle ní. Ve třídách pak výuka proběhla v duchu adventu. V českém jazyce si vyprávěli, jaké zvyky dodržují doma, v matematice řešili příklady s vánoční tematikou a v prvouce si potvrdili, jak je rodina důležitá. Já mám 9 vloček. A ty máš? A ty máš o 21 více. Já mám 30 vloček. Nejvíce žáčky ale potěšila hodina výtvarné výchovy a pracovních činností. Prvňáčci si také upekli cukroví. Co na tom, že bylo z modelíny? Svými výrobky si pak vyzdobili třídu i školní chodbu. No a koleda, kterou zaspívali druháčci na závěr, navodila tu pravou vánoční atmosféru. Naše další reportáž nás zavede do Radouně. Na letošní pouti se poprvé projevila činnost místního svazu žen. Členkám se nelíbil pasivní způsob života v obci a rozhodli se usedlíky trochu rozhýbat. Další akcí z plánovaného revitalizačního projektu byl koncert, který se konal o první adventní neděli. Glory, aleluja, glory, aleluja. Rok na vsi, aneb co dovedeme, je název dlouhodobého projektu, který vypracovali členky Českého svazu žen v Radouni. Po letech sladkého nicnedělání se začínají místní obyvatelé probouzet k životu. Adventní koncert v pivovarských sklepích odstartoval řadu akcí, které mají pomoci obnovit místní lidové tradice. Toto je vlastně zahajovací a první akce našeho projektu, který jsme si připravili pro období konce letošního roku a roku příštího a nazvali jsme projekt Rok na vsi, aneb to dovedeme obnova místních lidových tradic. Cílem našeho projektu je obnovit tradice, které se v obci léta udržovaly a musím říct, léta neudržují. Opravdu na té vesnici pomalinku veškerý kulturní život umíral a lidé neměli vlastně důvod nebo příležitost se spolu sejít. Situace v Radouni v současné době je taková, že my zde nemáme obchod, není zde hospoda a těch příležitostí, aby se lidé potkávali, je velmi málo. Nemají důvod jít na náves, jít do vsi a to se nám nelíbí. Projekt byl podpořen nadací VIA z Fondu místního rozvoje. Je třeba říct, že o grant letos požádalo 87 žadatelů a získalo ho jen 18. Mezi nimiž byla i Radouň.
Ženský pěvecký sbor u Panišády z Prahy v půlhodinovém představení zaspíval liturgické a staroindické písně s posvátnými texty. Tak pivovarské sklepy v Radouni jsou nádherný prostor. Je tu nádherná akustika a je to, musím říct, teda soukromý majetek a po nezdařeném loňském teda uspořádání adventního koncertu v kapli svatého Floriana, kde nám nebylo umožněno tyto prostory použít, nám bylo nabídnuto manželi Válovými uspořádat koncert právě zde, v tomto úžasném prostředí. Aby to nebyl jenom adventní koncert, tak jsme připravili malý adventní trh ručních prací, na které jsme se podíleli. Děvčata vyráběly adventní věnce, svícny, vánoční výšivky, jsme měli keramiku, pletení z pediku, z papíru, což je dnes velký hit, a spoustu takových drobností pro radost. Paní Hrnčířová ze Svazu tělesně postižených vyráběla z korálku malý andělíčky a myslím si, že takový drobnůstky pro radost, tak, aby se něco před tím koncertem dělo, aby se bylo na co podívat a aby jsme nepřišli jenom na ten koncert. Že dnešní akce byla teda první, jak jste říkala, v rámci vašeho projektu. Plánujete ještě něco dalšího? Plánujeme 26. prosince na Štěpána zde v tomto úžasném prostředí pivovarských sklepů vánoční koncert. Vystoupí zde podřipský žestový kvintet. Vyloženě to bude pásmo vánočních koled a vystoupí zde také malá děvčata, která pilně nacvičují a trénují hru na klavír, na klávesy a na flétničky a velmi se na to těšíme. Na ten chvát člověk ani nestačí. Adventním koncertem celá akce ještě nekončila. Všichni návštěvníci se shromáždili na návsi u vánočního stromku, který byl slavnostně rozsvícen. Jako překvapení u Panišády zaspívali píseň, kterou si připravili právě pro tento den. Radounská náves ožívá, od někud hudba se ozývá. Poslouchej, človíčku, krásně zní, a v srdci ti střípky zla. I ve Štětí se rozléhal zpěv kolet a vánočních písní pod svítícím stromem. V pondělí 1. prosince v podvečer se na Novém náměstí sešli všichni, kteří si nenechali ujít okamžik jeho rozsvícení. V 18 hodin zazářil poprvé a odemkl tak pomyslnou bránu vánočnímu času. První adventní neděle je za námi, což přirozeně hlásí, že se blíží Vánoce, nejkrásnější svátky v roce. Tradice, které se předávají z generace na generaci a dotvářejí vánoční atmosféru, jsou mezi lidmi stále oblíbenější.
Jednou z nich je i slavnostní rozsvícení vánočního stromu na Novém náměstí, obohacené společným zpíváním koled pod taktovkou dívčího pěveckého sboru Kouzelné flinty. Dobrý večer, jak se vám líbí letošní rozsvícení stromečku? Děkuju, líbí moc. Já chodím každý rok, takže... Co počasí, se nějak nepovedlo, ale nevadí. To nevadí. Zpíváte doma taky koledy u stromečku? No, nebo já před Vánocemi? Mě to tady zpívá vnučka, tak to necháváme na ní. Líbí se mi to, je to hezké a velmi mě zaujala ta výzdoba andílku. Co říkáte lidem? Zdá se mi, že tady jich je letos víc než minulý rok. Nevím, ale myslím, že se všichni těšíme na Vánoce a je to moc hezké takhle se setkat. Moc hezký je to. Líbí. Současněte se pravidelně každý rok? Ne, teďko po dlouhý době. Máte tady někoho ve sboru? Ne, nikoho. Přišli jsme se podívat jenom tak, jak zpívají. Já jsem přišla na poslední chvíli, ale je to moc hezký. Je to taková krásná atmosféra vánoční. Co říkáte výstavce, která je letos obohacením? Krásná, to tu ještě nikdy nebylo. Je vidět, že to město se stará a škola taky. Krásný. A co tobě, Kubíku, se tady líbí? Je to tady moc pěkný. Výstavka je nádherná, teda ty dětské práce, to je úplně úžasný. Jak se vám líbí strom? Stromeček jako vždycky, krásně košatý, ani nevím, odkud pochází. Přímo ze Štětí. To je ze Štětí, no tak to je skvělý. Novinkou, no tak v adventním čase těžko můžete čekat nějaké novinky, protože vánočních písniček už se zas moc tolik neskládá, tak jsme se spíš přidrželi té klasiky. Máte nějaké nové členky ve sboru? Je jich strašně moc a vyměnilo se jich právě hodně, tak máme takový trošku generační problém s obnovou. Jste tady mohli vidět, že jsou tady dívenky od vlastně 8-9 let už. Co říkáte lidem účasti? No já myslím, že lidi jsou fajn, účast byla veliká a publikum bylo příjemné. A ještě se zeptám, počasí se nevydařilo jako minulý rok, co s tím uděláte do budoucna? Do budoucna, no pravděpodobně si nasadím tu kapucu. Dnešní tradiční rozsvícení stromu je obohacenou výstavkou a je to váš nápad, povězte nám k tomu něco. No, mě to napadlo v létě a myslela jsem si, že by to mohlo být docela zajímavé i pro občany Štětí, aby jsme jim trošku zkulturnili ty Vánoce nebo aby jsme jim navodili atmosféru a náladu. A myslím si, že se to moc povedlo. Takže jsem hrozně ráda, že se zúčastnili skoro všichni, teda, který jsem oslovila. No a myslím si, že je to moc fajn. Takže to bude tradiční už do budoucna? No nevím, jestli to bude zrovna tradiční do budoucna, ale každopádně na příští rok zase něco vymyslíme. Možná jsme trošku tady koketovali s tím, že bychom udělali takový mini staročeský trhy, což by možná bylo docela taky prýmá i s cukrovým, s nějakýma ozdobičkama, takovýhlema věcma, takže uvidíme. Vánoční strom teď bude rozdávat radost nejen malým dětem, které netrpělivě čekají na Ježíška, ale všem lidem ve městě. Nastává předvánoční čas a s ním i plno schonu s přípravou štědrého dne. Zpestřete si tyto chvíle zpíváním, nebo alespoň pohledem na rozzářený strom, který je tu pro vás. Sledujte vysílání online. 1. Mikuláše s čerty a anděly mohly děti ve Štětí spatřit na tradiční mikulášské nadílce. Nejen sladké odměny, ale především společná zábava byla tím hlavním důvodem k návštěvě kulturního střediska. Ve čtvrtek 4. prosince odpoledne obsadili malé tanečnice a tanečníci velký sál, k zábavě jim hrála reprodukovaná hudba a vy se nyní můžete podívat, jaké to tam bylo. Mikuláš, čert a anděl jsou nadpřirozené bytosti, které nás každoročně navštěvují 5. prosince a budí respekt u malých i velkých obdivovatelů.
O den dříve se tato magická trojice objevila ve velkém sále kulturního střediska, aby tak potěšila, povzbudila a možná i postrašila děti, které přišly na mikulášskou nadílku pořádanou Štětským domem dětí a mládeže. V obličejích ratolestí se značila momentální nálada. K vidění byly rozzářené oči, rozesmáté tváře, občas však zavládla nejistota a strach doplněné slzami. Že by se snad někdo zalekl čerta nebo zpytoval svědomí? Jak vy to prožíváte dnešní den? Vzpomínáte na své dětství? Určitě jo. Nečali na to. Určitě jo, tak je to hezký. A máte jenom takovou maličkou ratolest, tady nemáte i starší. Mám tady ještě 11-letýho kluka, ten už to moc neprožívá, proto jsem přišla s malým. A příští rok určitě půjde nahoru, protože určitě bude trochu zlobit. No, myslím si, že hlavně dětem se to líbí. A vzpomněla jste si maličko na své dětství? Právě jsem říkala dneska kamarádce, že si vzpomínám, jak já jsem tady taky na těchto akcích byla a moc se mi teda nechtěla odpovídat a nějaký básničky říkat vůbec. A myslíte, že synkovi se líbí? Ten je rád, ten se rád exibuje, tak... Byl hodný celý rok. No, pochybuju. Vyvrcholením mikulášského veselí bylo předávání balíčků. Je to určitě zajímavější pro děti, protože ty efekty jsou úplně jiný. Že jo, u nás to bylo jenom o tom strachu, když to teďka děti si užijou, zatančejí si, no a vůbec. Pěkný to je. A jak tobě se tady líbí? Mně hezky. A co na dílka mikulášská, byla nějaká? No. Dostala jsi něco? Ano, samý bonbony, čokolády. Spíš jenom čokolády. Ty jsi musela být hodná. No, jsem musela celý rok uklízet pokoj, protože asi nikdy nezapamatuju. Nejdřív je něco rozhřát a pak teda rozhrát a pak to uklidit a vzít si to další. Tak jo, děkujem. Řekněte, co se vám líbí za písničky? Florida. Taky. Co si chceš nechat zahrát? Kamarolet. My víme, že už tady hrajete několikátý rok. Co se dětem líbí za muziku? No, je to různý. Co jsou ty mladší ročníky, tak mají rádi pochopitelně dětské písničky, pohádkový. A čím jsou děti starší, tak vyžadují něco jiného. House, rap a tak dále. Známe to z MTVčka, z Očka, co bych vám povídal. Takže pořád obnovujete vaši sbírku? No, snažím se, ale jak vidíte, už jsem jiný ročník a taky mám jiný náhled, ale snažím se. Oh.
Chcete vědět, jak vypadaly Vánoce ve středověku? Na nádvoří zámku v Dolních Běškovicích se v sobotu 13. prosince o 13 hodin otevírá historicky laděné prostředí dávných křesťanských svátků. Těšit se můžete na gotické tance a kramářské písně. V souboji se dokonce utkají bojovní šermíři. Nebudou chybět ani trhy s řemesly a samozřejmě punč a medovina. Podřipský žesťový kvintet nám vánoční koledy u Kašny hraje již léta. Nejinak tomu bude i letos. V neděli 14. prosince v 10 hodin se přijďte podívat na jejich malý koncert a v duchu sváteční hudby si zaspívejte. V neděli 14. prosince přijedou Miloš Nesvadba a Jan Susa, neboť mají pro naše nejmenší připravený pořad plný pohádek, legračního kouzlení a začarovaného malování. Magické odpoledne začíná v 16 hodin v sále kina. Ve čtvrtek 18. prosince od 16 hodin zasedají členové zastupitelstva města Štětí naposledy v tomto roce. Jednání je přístupné veřejnosti, proto máte možnost i vy se zúčastnit společných debat. Jedno z majoritních témat je rozpočet města na příští rok. Pojďte se aktivně zapojit do této schůze a obohaťte svými názory politiku města. Nejste doposud registrovaným členem knihovny a přesto rádi čtete? Do konce roku je oddělením pro dospělé vyhlášen velký nábor čtenářů. Pokud se zaregistrujete nyní nebo pro knihovnu získáte nového člena, obdržíte knižní odměnu podle nabídky. Členství zahrnuje také vypůjčování hudebních nosičů nebo veřejný internet. Ještě celý měsíc zbývá do konce roku 2008 a my vás už nyní zveme na silvestrovskou zábavu. Naplánujte si poslední prosincový den a přijďte udělat tečku za letošním rokem se svými přáteli do kulturního střediska. K tanci zahraje skupina Rodésia. V ceně vstupného obdržíte láhvinku šampusu. Mamma Mia, kdo by neznal tento hudební hit, se kterým na svět přišla legendární skupina ABBA. A kdo by si chtěl nechat ujít divadelní muzikálovou show o jedné vdavě chtivé dívce? Do svatby zbývá 24 hodin, avšak chlapci jsou tři. Mladičká Sofie si svého vyvoleného zvolí v úterý 16. nebo ve středu 17. prosince od 18 hodin. Pozvánky vám nabídly možnost, jak si zpříjemnit předvánoční maraton. Já se s vámi loučím a těším se na viděnou v čase vánočních svátků. Již 17. ročník Miss Ekonomu uspořádali studenti školy Ekonom v Roudnici nad Labem. V předchozích letech se soutěž konala vždy v Litoměřicích, ale se rozšířením školy i do Roudnice se přesunula také tato soutěž do kulturního domu Říp. Každoročně se tradiční setkání studentů školy koná symbolicky několik dní před 17. listopadem. Je to tradiční akce, která v úvodu začínala klasickým předváděním na mólu a tak dále. Děvčata tady kdysi dřív chodila v plavkách a za těch několik let se to vyvinulo v podstatě v takovou akci, kde studenti ukazují svoje dovednosti, svůj vtip. A v podstatě se nejedná o klasickou mis, ale o nejschopnější pár, který je schopen zaujmout jednak studenty a jednak být dostatečně kreativní v situacích, které dopředu jim nebyly oznámené. 17. listopad je významný svátek pro studentstvo a my právě k této příležitosti my skonáme, protože si myslíme, že by studenti na tento den neměli zapomenout. Pro nás je MIS oslavou 17. listopadu, protože to je den, kdy studenti mají volno a proto to konáme vždycky před tímto svátkem. Celý program připravili studenti a pojali jej jako procházku pravěkem. Myšlenka prý pochází z hodin dějepisu, jednotlivé disciplíny pak vymýšleli studenti i učitelé. Soutěže již při akci prokládali skvěle nacvičeným masajským tancem. Jako vlastně první disciplínu jsme zařadili představování dvojic, potom tam byl klasický kufr, jak ho znáte z televize,
lukostřelba na téma pravěku, potom, co tam ještě bylo? Jo, břišní tanec vlastně, orient, napodobování orientální tanečnice. Myslím si, že to bylo pestrý. Jednotlivé páry a jejich vystoupení hodnotila porota, složená ze zaměstnanců školy. Vzhledem k vyrovnanosti předvedených výkonů však měla před sebou těžkou úlohu. Rozhodovala se obtížně, protože opravdu to byly téměř profesionální výkony. Co se vám líbilo nejvíc, třeba jaká disciplína? No tak nebyla to ani tak disciplína, ale přehlídka těch šatů podle ročních období, protože to si myslím, že bylo velmi profesionálně uděláno. Na to, že to jsou žáci, který mají po pubertě, tak opravdu bezvadný. Byl jsem nadšený. Porotci nakonec vybrali pár Marek Dundr z druhé ARC třídy a Tereza Šťastná z první ARC. Po vzoru kolegyň z jiných soutěží krásy s úsměvem popřála mír celému světu a jako studentka ekonomické školy nezapomněla ani na přání rychlého ukončení finanční krize. Já si myslím, že nejtěžší disciplína bylo asi ty břišní tance. Nejhezčí bylo asi to hádání. Pro kolegu Misáka bylo nejtěžší poznávání filmů a pohádky, naopak za nejlehčí považoval soutěž břišních tancí. Strašně se mi to líbí, takovouhle akci už jsem dlouho nezažil. A co říkáš na mis jako na slečnu? Jo, je to krásná holka a hlavně je to kamarádka, která nikdy nesklame. Každý z účastníků soutěže si odnesl drobné dárky. Pro vítěze pak byly navíc připravené poukázky na večeři. Marek i Tereza je využijí k pozvání svých partnerů. Já jsem velice rád, že studenti se toho zhostili, byli velice nadšení a pro celou tu akci se opravdu našli spoustu svého volného času. Litoměřická diecéze má nového sídelního biskupa. 60-letý Jan Baxan, který nastupuje do vedení diecéze po Pavlu Posádovi, přijal v sobotu v katedrále svatého Štěpána s rukou kardinála Miloslava Vlka biskupskou mitru, berlu a prsten. Katedrálu do posledního místa zaplnili duchovní i poutníci od nás i ze zahraničí. Spolu světiteli 20. litoměřického biskupa byli apoštolský nuncius Diego Causero a českobudějovický biskup Jiří Paďour. Olomoucký arcibiskup Jan Graubner v promluvě připomenul jednotu církve i významné předchůdce na biskupském stolci litoměřické diecéze, například kardinála Štěpána Trochtu. Na jejich odkaz chce navázat i nový biskup Jan Baxant, který do Litoměřic přešel z českobudějovické diecéze, kde byl generálním vikářem. Žáci základní školy Jungmanova 660 v Roudnici nad Labem, ale hlavně členové ekologického kroužku si před několika měsíci vybrali nelehký úkol. Chtěli vybudovat naučnou stezku kolem hory Říp a přiblížit tak ještě více jeden z nejznámějších vrcholů v republice. Nápad přišel společně, protože jsme viděli videokazetu, tak jak jste slyšeli v projevu dětí, a rozhodli jsme se, že se do takovéhle věci pustíme. Pak jsme sledovali stránky Severu a zjistili jsme, že nadace partnerství a ekologické sdružení Sever vypisují grant, tak jsme napsali žádost, odeslali jsme ji a čekali jsme, jak to dopadne. Dopadlo to dobře, obě dvě nadace nám grant přiškly a tím jsme začali pracovat. Takže jsme oslovili některé odborníky, byli jsme v muzeu podřivském, sledovali jsme různé encyklopedie a získávali jsme poznatky. No a tím vlastně vzniklo dílo, které vzniklo. Naučná stezka vznikla v rámci projektu Škola pro udržitelný život, který organizuje Středisko ekologické výchovy Sever a nadace partnerství. Finanční prostředky na tento projekt uvolnila Toyota. My jsme v rámci kraje Ústeckého, který zastupuje nebo zaštiťuje Sever v Litoměřicích jako koordinátor, tak jsme vybrali z těch zúčastněných nebo přihlášených projektů tři projekty. Jeden je tedy naučná stezka na hoře Říp, druhý projekt je projekt základní školy v Povrlech, kde budovali podobnou naučnou stezku v okolí školy, a ten třetí je taková multifunkční plocha pro veřejnost. Jedná se v podstatě o takovou obdobu také naučné stezky, který vzniká právě při budově základní školy na Valech v Litoměřicích. Tamhle nahoře na Řípu je geologie Řípu. Tady můžeme vidět, co se dělo v minulosti z pohledu poutě. Tamhle je další, tam jsou živočichové. Tam, když půjdeme okolo Řípu, tam jsou rostliny.
na druhé straně Hvozdík. A ještě u Studánky, kde jsme čistili, tak tam je historie, myslím. Celkově se na přípravách stezky v ekologickém kroužku podílelo asi 15 žáků. Ekologický kroužek je složen hlavně z dětí bydlících v okolí Řípu. Podle učitelky je to velká výhoda. V ekologickém kroužku pracují děti z obcí okolo Řípu. A to má obrovskou výhodu pro nás to, že můžeme pracovat v sobotu, v neděli, takže my vlastně se na Řípu pohybujeme, Studánku třeba čistíme v sobotu, v neděli, podle času, jak děti mají, skončí třeba zápas fotbalový a odpoledne jdeme na vyčištění Studánky. Každý rok se v centrální školní jídelně krátce před Vánoce setkávají členové svazu důchodců v Litoměřicích. Letos dorazilo 116 členů. Na setkání se přišla podívat také zástupkyně vedoucího odboru sociálních služeb Ivana Axenová. Dneska nám slíbili malí takzvaní kocouři ze základní školy Boženy Němcové, že nám něco zaspívají pod vedením paní učitelky Štefanové. Připravili jsme pro město k nahlédnutí naši super poslední kroniku, která je tady k ním nahlédnutí, kterou nám pečlivě vede paní Bartošková. No a jinak se snažíme chodit do divadel, chodíme na výstavy, akorát co nám trošku hapruje, no tak ne ani tak, jakože je třeba malý zájem na návštěvu oper. Takže jsme to vyřešili tak, že se vlastně dáváme dohromady, jak se skupinou tělesně postižených, jejich sever a my, a ten jeden autobus vždycky naplníme. Takže doufám, že se nám tahle činnost bude i v příštím roce jako dařit. Podle usnesení sjezdu 7., který byl v Praze svazu důchodců České republiky, máme přísnější stanovy, to znamená, když někdo rok nezaplatí členský příspěvek, tak ho musíme vyškrtnout. Je to logické, protože jsme loni vypočítávali, kolik nás je a vlastně téměř třetina neplatila a pak nemáme finance na akce. Celkem žije v Litoměřicích zhruba 5000 obyvatel důchodového věku. Z nich je ve svazu důchodců registrováno jen 261 lidí, kteří platí 50 korun jako členský příspěvek. Bohužel nikomu se nechce za prvé platit 50 korun, což podle mě je v dnešních době strašná legrace, ale nechtějí chodit na pravidelné přednášky každý pondělí, to se zdá pro ně daleko a mají pořád vypovídání, že Valšova ulice je pro ně daleko, že by potřebovali, aby to bylo uvnitř města. Ovšem, takovou místnost my nikde nesetkáme se ženem. V klubu důchodců v Alšově ulici se při běžných akcích schází od 20 do 40 lidí, což je počet na hranici kapacity klubu. Jednou z takových byla i pondělní přednáška preventistky policie České republiky Pavly Kofrové, která přišla seniory varovat před možnými riziky spojenými s předvánočním časem. Seniori by se měli dozvědět něco k vánočním nákupům, aby si dávali pozor na své peněženky, na své kabelky, aby nepropadly vánoční nostalgii a nezapomněli tak na své cenné věci. Každý rok je to zhruba desítka až dvě nebo tři desítky seniorů, kteří byli napadeni, oklamáni anebo okradeni. Upozorňujeme také seniory, aby si dávali pozor na podvodníky, protože v současné době se nám opět množí podvodníci, kteří prodávají například deky nebo nádobí nebo nabízejí balíčky od pojišťovny na léky, kdy poskytnou seniorům jakoby slevy a jakmile se dostanou k ním domů, tak samozřejmě využijí situace a ukradnou jim peníze. V pátek v čase od 5 hodin ranních až do 16 hodiny odpolední mohli posluchači Českého rozhlasu 2, stanice Sever, poslouchat přímé vysílání z Litoměřic. Na své spanilé jízdě republikou se redaktoři veřejnoprávního rozhlasu tentokrát zastavili v Litoměřicích, aby během dne představili historii i současnost města. Pořad moderovala Zuzana Burešová společně s redaktorem Českého rozhlasu Sever Miroslavem Cimrem. Během dne proběhla éterem řada předtočených příspěvků a v zasedací místnosti městského úřadu se střídali hosté,
kteří promluvili naživo. Novinky z přípravy geotermálního vrtu a dalších projektů týkajících se životního prostředí prozradil městský ekolog Pavel Grindler. Historii křížů na Radobílu v přetočeném příspěvku přiblížil kronikář a historik Oldřich Doskočil. O proměnách Litoměřic se redaktory debatoval Luděk Veselý, který je autorem knihy o starých pohlednicích Litoměřic. Perličky z uměleckého života předal filmový režisér a hudebník Vladimír Polák. Na slavnostní večer diakonie a dražbu uměleckých předmětů zase pozval Zdeněk Bárta. Pro milovníky jídla byl určen vstup se šéfkuchařem hotelu Roosevelt Jaroslavem Černým a v pořadu hovořila nejen o sportovní kariéře, také olympiolička Květa Pecková. Do sympatického, ale předem prohraného boje s ochranným svazem autorů OSA se pustil provozovatel litoměřické restaurace na statku Josef Šimek. Poté, co dostal výzvu k zaplacení pokuty za neoprávněné obohacení, si pozval zástupce OSA k sobě do provozovny, aby mu vysvětlili, proč má takovou pokutu platit. A to i poté, co se snažil s OSA doporučenými dopisy komunikovat a nebylo mu odpovězeno. Zástupkyně ochranného svazu nejprve trvaly na tom, že smlouvu Šimek dostal, a to i přesto, že jim oznámil, že smlouvu nemá a doporučeně odesílal dopis, že tuto smlouvu chce a podepíše ji. OSA totiž smlouvy rozesílá jako běžný dopis. Každý rok se na tu OSA nabaluje další a další instituce, která chce po nás peníze. Začalo to ze začátku placení televizoru. Z každého televizoru v každé restauraci v téhle republice se musí platit OSA poplatek. To bylo do minulého roku. Od minulého roku už tam nastupuje nějaká Dalilia a nějaká OOAS. Pokaždý po nás chtějí peníze. Teďko jsem se nedávno dozvěděl z televize, že zase budou chtít po nás peníze zvukaři. Zase dalších 4 000 ročně. My tady máme televizi jenom, kterou používáme na sportovní přenosy, ne na přenos hudebních děl, ne na přenosy nějakých divadel, filmů a takovýhle věci. I přesto musíme s osou podepsat smlouvu, že dobrovolně jim budeme platit za přenos hudebních děl a nějakým hercům a nějakým architektům a takovýhle věci. Už mě to rozčiluje tohleto a za chvíli už to budou třeba chtít dělat maskérky, já nevím, topiči, který budou topit těm s umělcům, který tyhle ty věci nám tady budou pouštět do televize. Jediné, co já chci, aby mě do smlouvy napsali, že používám televizi na sportovní přenosy a jestli oni po mně budou chtít nějaký peníze, samozřejmě, že je zaplatím, jestli je to v tomhle tom zákoně. Já nechci s nima jenom opravdu tohleto, že budu tady platit nějakým lidem, co vůbec já tady neprodukuju, já tady nedělám nějaký koncerty, nebo nepouštím tady nějakou muziku, nepouštím tady filmy, nic. Po půlhodinovém jednání se nakonec oba tábory dohodly na možném postupu. Pan Šimek podepsal smlouvu, zaplatil částku sníženou o 15% jako slevu za pouštění sportovních pořadů a pokutu nebude muset platit. Já se nebráním tomu, abych ty OSA platil nějaký peníze, jo? Ale rozčiluje mi to, že platím za něco, co vůbec neprovozuju. A za druhý, ještě bych chtěl od nich vědět, jestli opravdu to platí každá ta televize, protože zase, rozumíte, můžou si tady vybrat pár televizí, byli to měli navíc, ty hospodí se tady furt mění a tohle to všechno. Každá vesnice, když si to vemete, tak každá vesnice tady, kde má, já nevím, 10 obyvatel a kamu ty lidi chodí, třeba 3 lidi mu chodí do hospody na pivo, on je rád, že se tam udrží. A ještě bude platit takovýhle nějaký poplatky. Město Terezín se po letech opět vrací k pokusu dostat se na seznam světově chráněných památkových míst UNESCO. První vypracovaný projekt pro splnění všech podmínek, které pro nominování na exkluzivní seznam památkových rezervací UNESCO požaduje, chtějí radní pod dohledem státních a památkových institucí vytvořit do 2 let. Už v roce 2001 jsme dávali první žádost, protože jsme tak byli trošku tlačeni i s památkáři, protože jsme věděli, že Terezín bude v roce 92 vyhlášen městskou památkovou rezervací. A myslím si, že už z toho titulu ta pevnost, která v Terezíně je, je tak ojedinělou, že by si asi určitě toto zasluhovala, aby v tom UNESCO byla. Proto jsme to připravili, pak to nějakého důvodu zapadlo. No, takže jsem se na radnici vrátila, tak jsme začali znova se o to zajímat. A výsledek byl ten, že jsme tady 31. října měli zástupce z Ministerstva kultury, přímo pana magistra Beneše, který nám už předložil
přímo úkoly, co v příštím roce budeme muset udělat, hlavně připravit regulační plán, který bude důležitý pro to, aby ho město mělo zpracovaný. Je to asi taková kuchařka jako územní plán, tak tohle to je pro to taky tak nutný, takže to město bude připravovat. Dále nám pak předložili harmonogram dalších prací a s tím, že nás ujistil, že v lednu 2010 by se měla ta první nominační zpráva posílat. Samotný nominační proces je ovšem velmi složitý a náročný. Na seznam UNESCO se rozhodně nedostane každý historický objekt, natož celé město. Je to dáno taky tím, že vlastně celý ten nominační proces je pod gescí jednak Ministerstva kultury a především Národního památkového ústavu. Takže vlastně ten připravuje veškeré ty nominační podklady, veškeré ty materiály, má už samozřejmě stanovený nějaký postupy, který si ověřil na základě už některých dalších památek, které se tam jako dostali. Takže s čím přispěje město? Město především přispívá tou památkou jako takovou, že jo? A všechny ty věci, které se dějí v městě, jsou spíše podpůrného charakteru, ale musí to především splňovat kritéria, které si stanovuje UNESCO, aby jsme do toho seznamu ojedinělých památek byli zařazeni. Pro Terezínci se z případného jmenování památkou UNESCO nepoplynou žádné velké výhody. Představitelé města jsou ale přesvědčeni, že si takovou poctu pevnostní a pietní místo svou historickou jedinečností plně zaslouží. Na druhou stranu si ovšem vytyčili podmínku, že případné jmenování památkou světového významu nesmí zasáhnout do života obyvatel města. Starobylému centru Litoměřic vévodí od úterka 15-metrový vánoční strom. Podle vedoucího odboru životního prostředí Pavla Grindlera dostalo město obří smrk od dárce z Litoměřicka, který se nepřeje být jmenován a kterému tento strom ohrožoval dům. Technické služby, které strom pomocí jeřábu instalovaly, se ještě postarají o jeho ozdobení. Slavnostní rozsvícení vánočního stromu spolu s kulturním programem plánují Litoměřiští na pátek 5. prosince. V rámci festivalu Máchovy Litoměřice vystavuje nyní v Litoměřickém muzeu všestranná výtvarnice Ilona Staňková. Kresby, malby, fotografie, objekty ze skla a další exponáty z dílny mladé autorky pomohlo vystavit město, které zároveň vydalo i katalog k výstavě. Snaží se tak pomáhat v prvních uměleckých krocích mladých autorů. Město Litoměřice financuje katalogy umělcům, mladým umělcům, kteří se v Litoměřicích buď narodili, nebo zde absolvovali střední školu, nebo jsou nějakým jiným způsobem s tímto městem spojeni a posléze jsou absolventy nějaké vysoké umělecké školy. A bez ohledu na to, ať žijou kdekoliv, tak to město Litoměřice jim pomáhá do toho startu. To znamená, že financuje reprezentativní katalog v rámci edice Radobíl, což je podle mě ojedinělý celorepublikový projekt, který nemá nikde jinde obdoby. Ilona Staňková v Litoměřicích nevystavuje poprvé. Její díla byla k vidění v litoměřické diakonii, v galerii ve dvoře či v knihovně Karla Henka Máchy. Expozice v muzeu mapuje celou její tvorbu od středoškolských studií. Představuji tady kresby, sklo, fotografie, takže to, proto jsem to nazvala kompot, protože to je taková kumulace všeho možného, co dělám, protože se zabývám spoustou věcí, tak tady to je taková směs. Spojující prvek, tak asi člověk, no. Jako nějaký zájem je tam určitě o figuru. A co se týče třeba toho skla, tak to je pro lidi, to je užitkové sklo, to je sklo, které se používá. A co se týče těch fotografií, tam mnohde člověk úplně chybí, anebo je to zaměřeno přímo na ten akt. Že? Dá se říct, že tady nejstarší věc je ze střední školy, to je vlastně ten pták s uvolněnou pracovní morálkou, taková skládanka, se kterou jsem jaksi slavila úspěch a pak jsem ji ještě vystavovala na nějaké školní výstavě. Takže to je snad z roku 90 a potom až co se týče teda věcí, které jsem tvořila po roce 94 nebo po roce 93, po absolutoriu střední školy až vlastně během vysoké školy a potom po ní. K fotografickým pracem Ilony Staňkové se vyjádřila také fotografka Libuše Rudinská.
Fotografická tvorba Ilony Staňkové se vlastně nedá vůbec oddělit od její ostatní tvorby, to znamená od kresby, malby a skla. Je to velmi provázané, protože vlastně je tam velmi velká podobnost v tom pohledu, názoru a vlastně i v té náladě. A to je velice charakteristické pro její tvorbu, že ať vlastně to vnímáme od začátku až po současnost, tak je tam vlastně nepřetržitá kontinuita a jakási návaznost v té podobné náladě. Jo. A vlastně ty fotografie, my bychom vlastně nemuseli ani vůbec vědět, že to jsou fotografie, protože kdybychom neznali tu techniku, kdyby to bylo napsané, že by to mohlo být klidně stejný, mohlo by to být nějaká vytvarná technika, která vlastně vyjadřuje to též, nebo podobnou věc, akorát že jiným prostředkem, to znamená tím technickým fotografickým.